Čau lidi, zdraví z na CZ a vítejte do našeho videa. Jsme u druhého dílu našeho naší série z Dishonored a půjdeme se podívat do stok, před kterým jsme minule skončili, když jsme uprchli z věznice v Coldridge. Tak tady jsou stoky, to je 4 hodně vody. Unikajem to tady, měli by to opravit. Ne, jdu na špatnou stranu, sakra. Tak, dveře a nejsou zamčené, to se hodí. Aha. To už o nás vědějí takhle, chytře. Pomoc. Ale tady byl dopis. Korvo, pokud tohle čteš, znamená to, že náš plán vyšel. Ano, vyšel. Dobře. Takže někde hlouběji budou stoky. Tady to, o, to se dá sníst. Někde hlouběji teda budou stoky. No tady jsou stoky, samozřejmě. Čau lidi, zdraví z Genapasa.cz a vítejte u dalšího dílu naší série z Dishonored. Minule jsme utekli z věznice v Coldridge a nyní se podíváme do stok. No, teď je tady voda, měli by to opravit. To je chyba. Dveře? Jsou zavřené. Krysa. Oh. Tak, je tady něco zajímavého? Tady ne, vypadá to. Jožiš, já jsem chtěl bouchnout, já se to vždycky spletu ty tlačítka. Prvo, pokud tohle čteš, znamená to, že náš plán vyšel a ty jsi dostal z věznice Coldridge. Jeden v hloubě ve stokách máme zbraně, super. Samuel, ten je někde, kde se vlává ten tunel do řeky, super. Ale tady to byla, se asi tak, výborně. Tady projdeme horem. Jou, krysy. To není moc pěkný. Když jsi si pochutnali na strážníka, a tady jim zase něco utíká. To jsou jako... Tohle je neuvěřitelné. Červená. Nikdo to neslyšel, dobrá. Tak, tady to můžeme proto proskočit. Zamčeno. Furt jim tady něco utíká. Dunwall, Water District. To je prostředí. Jak se tam může vůbec ty stráže pohybovat, to nechápu. Nebo jako pohybovat, jako je, jak tam může někdo ty stráže poslat. Ježiši. Kdy jste? Schýpněte. Bídná holoto. Dobrác. Mrtvola. To můžu nést? A oh, fuj. Jsem do vody, ne? Teď budu mít, teď budu z toho nemocný, jak jsem na ně šáhnul. Teď jako já taky budu do vody, jo? Dobře. Super. O, to je lávka. Hop. Nočník. Kniha. Deník. Super. Co dál tady máme? Velký světlo. Jinak nic zajímavého to vypadá. Pak mouchy. Pěkný. A tamhle něco, já to vidím. O, penízky. Ty se budou hodit určitě jednou. Nákup nějakých vylepšeníček a zbraní. Tak mrtvolu odhodíme do vody a zatočíme kolem. Tak, zvedli jsme dveře úspěšně. Nic zajímavého už tady nečeká, tak pokračujeme dál. Teď co pak máme tady? Nějaké pfání, velrybí maso. To je... Výživná strava. Ještě něco zajímavého. Tamhle to nevypadá. Tak můžeme pokračovat sem. Tady házej těla. Hop.
Oh, těch krys je hodně. Musíme nalákat na ty těla. Takže jedno hodíme tamhle. Tak jedno hodíme takhle. A ještě jedno hodíme sem. A teď kolo podržíme. A doufáme, že nás nezautočí. Super, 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 super. A tohle už nepřeběhnou. You met? Rats? Výborně. Dočasně, haha, to si myslíš, navždy. Se tam nevrátím do žádným vazby, jo. Tak co pak máme tady? Řetěz. Výborně. Takže vylezeme nahoru a doufám, že se neurve ten poklop. To by byla chyba. Tak. Výborně. No, je zkušený lesci a tady jsou penízky. A mě jediný drát. Cikáni, jako cikáni, krádám tady dráty, sakra. Schnilá hruška. Co je tohle? Jaký drát? Nebudu líst radši. Ou, tady je peněz. Musel jsem si odkýchnout, přitom jsem vypnul mikrák samozřejmě. Dnes slyšíte krásně kýchám. Tak, tady dá se vyskočit. Jo, výborně. Co to je? Odpalač projektu, odpojit, vybrat. Ou. Oh. Chází nějaký šipky. To nás bolelo určitě, kdyby nás trefila. To možná byl ten drát. Uvidíme. Teďka budeme muset jít zpátky. Nemůžeme jít vrchem. Ne, nemůžeme. A. Jo, to byl asi ten drát. Jo, to asi jo. A takže tady byla, tady, to ještě jeden. Jo, to byl tamhle ten. Ty nás měli připravený v pastičky, jako jo. No. Se mrtvoli. Lordu Protektorovi. Buďte zdrav, Korvo. A to je pro mě. Já jsem mluvá, teďka musím udělat menší střih. Takže jsem zpět a můžeme si to dočíst. Takže jsme skupina loyalistů, kteří slouží císařství i jeho skutečné císařům. Rádi bychom se s vámi setkali. Vlastně si ty zbraně a přijde se naši můžu. Samuel, výborně. Tak to se mi líbí, ale... Pěkný, pěkný. Kuši, máme kuši, to je pěkný, mečí, skládat si nějaké. Tak s ním se bude dobře mlátit. Klíče, ještě klíče mám. To je zajímavé, že tady je. Už nemůžeme použít pistol. To má i výběr, šípek. To je klasické nějaké. To je nějakým zeleným jedem. Zajímá, co to je, no, jak by se to dalo zjistit. Inventář. Vyba, munice. Uspávací šipka zapadla. Se nevím, tu uspávací. Máme, to je zelená. A teď můžeme otevřít. Můžeme kouznout pod tím, ale já jsem to obešel takhle. Tady nějaký safe. Žele, jestli si pitomáš, si to nevíš pamatovat, hledy odpověď ve whisky. Whisky, já si myslím, že... Dobře. Takže, whisky. 4-5-1. To je dobrý, tady si hodí. 4-5-1, to je celkem jedno. Výborně. Lečí elitýr. Perkovní se s 50 mincima. To je dobrý. Asi zničit ten projektor. Paráda. To nás trefilo, jo. To je jasné. To je nějaká zelená.
Vylez. No. Dokážeš vylízt? Nedokážeš. No, to je pěkný. Vylez. Uj, to je takový trošku asi bug v tým. To se mi vlastně líbí. Tak, který to jsme byli. Tak, výborně. Takže tak, já si to radši trošku rychle uložím. Ten zjistil, jak se rychle načítá, je to F6. Teda bylo to F9, jenže to bych vypnul tam, já jsem musel nahrávání, tak jsem to předal. Bastard. Jo, tady jsou nějaký... Panáci. Kde pak jsou? Tady. Nápověda. Jsi zkuš například po celou těsně předovaném si s ní předovaném se nedělení. Ještě jednou. To se nepovedlo. Kruhová nabídka. Takhle se otevírá kruhová, ale my to můžeme skrolovat. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone. And what if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Well, what you can see today? Ah! Someone help me out! Říkal jsem potichu. Bastard. To se nepovedlo vůbec. Já nechci nám to. Tak. Smells like a dead weeper in here. Co? Zajíčky, jim se to. Nejde to nějak svýt proti mě. Výborně. Ty buďo, ale proč ho ne to? Proč jsem ho neuškytil zádu? Ale víme, že jsi to. Bastard. Jsi nečinul tak brzo? No, konečně. Teď jen doufám, že nás nečineme tamten. Vyskováme to tělo. A uložíme si hru rychle. Stay alert, you one. Ano, přesně jen tak do těch kryst. Not getting out this way on my watch. Tak, paráda. Krásně jsme to prošli. Si to uložíme rychle zase. Obereme tady toho, obereme tady toho. Ty si tady můžeme vyzbírat, doufám. Tady si vařili krysí špízy. To může být chutná strava. Opravdu, že jo. Tady ty taky špízy. Ok, ať jsme pořádně naplácení. Tak si je sníme. Tak jsou tady ještě další. Ale kde? Ale sakra, si vždycky pletu. Ctrl a Cč. Ne, to se nepovedlo. To se nepovedlo, musím si počkat. To prostě nejde. Tak, co budeš dělat? Půjdeš zpátky určitě, já to znám. Tu malo trefit to uchvácíš. To není marná. Jsme uspěli, když jsme zabili, což je super. Něco zajímavého tady měl. Tam vidím nějakou mrkvouku. Už jsem viděl i předtím teda. Ale měla léčivý elixír. Výtažek z Volehal, pěkný. Jsou kratisky další elixírky. To se bude hodit. Ještě něco?
No, tady nám to pěkně bije do očí to světlo. Attention Dunwall citizens, the assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the city watch at once. Tak co ještě? A ty jsi mi zde bugnul. A dobrý, já si to vylíst. Tak jo, tady už je Samuel, super. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here, but I could still hardly believe it. I'll take you to meet them, just down the river from here. Dobrá, dobrá. Pojďme, starče. To moc nenamluvím, jak vidím. Tak. Nalezená mrtva čiže 1, zabití nepřátel 0-0-0, výborně, bez zabíjení a nikdo mě ani neviděl, super. Tak to je pěkný. A zvláštní něco, to jsem zeleným. A našel jsem jen 747 mincí z 1010. No, tak je vidět, že tam toho bylo ještě hodně. K nalezení, nevadí. Hospoda Houndpit. Tam byla na to reklama, já si to pamatuju, tam byly takový ty dva psy ve vězení ještě. To je první díle. Je nový spojenec. This is the Hound Pit's pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Lords. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can. Nějaká hospoda, to je nějaká továrna tady. Tak. Pak tady máme tady nějaké zajímavé. Nějaké ty zajímavé, jak se tomu říká, zakrá penízky. Ano, přesně penízky, to jsem chtěl říct. O, ruda. Tak co? Další ty výstardy. To je se válej kameny, šutráky. To bych mohl odplavat pryč. To je zase už ne. Nebudeme přehánět. O, nemůžu běhat. To kanalizace. Attention all citizens. Ta kanalizace zakrát se doplácám šachtě. I expect they're hard at work in there. Tak jo. Best join starting at last, Admiral. They'll help you again. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight. And in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times. But his industrious mind buys him that right. Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep. We can talk more when you rest. Tak to tady vyzbíráme asi nejdřív. Ty penízky. Tady najdem. Kam na? Tady to
se na sebe vlastně, to jsou nějaké penízky, tohle jsou penízky výborně. Tohle jsou taky penízky. Tohle koláček. Kam zmizel? What in the blazes was that? Ještě. Stop at once! Ach jo, you lost your mind? No jo. Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation. Pěkný, pěkný. Sra, kudy můžeme jít tady? Tak z odsaď jsme přišli. Tady. Tady můžeme nahoru, pěkný. If I may, I am the personal assistant to Lord Pendleton, and one of the senior servants at Pendleton House, as was my father. Now I am entrusted with this house, the home of the Loyalists. I have never seen the Admiral fail at any venture. If order can be restored to the city of Dunwall, I believe he can do it. If anyone can get your old life back, it's him. Oh. Tác. 100. No to je ale dobrý. Ty jseš ten velký pán. My furnishings have been installed at last with no small amount of complaining by that antiquated. The others have no idea what it's like to suffer as I have. Log entry 1-4. Seems we've moved to a new phase. Tady je improvisation. To je stenář. The former bodyguard has been freed. Tady bydlí. Staging location. Další Pendleton's voting block and one military connections. All we've lacked is the ability to reject leading forces in a controlled manner. Další knížka. Penízky. To the point, we need a man to kill the bastards for us. Corvo is more than... My! Jenna. Speak Corvo. I am Lydia, at your service. Your room is upstairs and ready. When they told me who it was, well... I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of your master assassin. No! This cannot happen now. The tank of whale oil is running. Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there is a terrible risk. Dobrá, dobrá. No tohle se nejde teď vyzbírám tady věci, co jste ten místy, jo. O, tamhle nějaká lampa. 75. Zdá se mě bohatýr. To se stále být dobré. Tak. Knížka. Jsou čtenáře ty lidi. Knížka, knížka. Knížky. The Academy teaches that absurd idea that the energy in the whale oil arises from the need. Perfect. Thank you. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask will bring terror to you. If you just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Send the lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Oh, I mean, you're not wrong. Tell me what I can make for you. Ráda. Tak co pak? Tak se na to podíváme. Penízky, penízky. Uspávací šipky, ty se mi budou hodit. Náboje, šipky, granáty.
to je umožňuje upravit rozhody, jo. Dobrá. To je drahý, to se mnou je nejednu. A tady to, to nepotřebujeme snad ani. Co potřebujeme? Co je optika v masce? Přibližujeme pěkně. Takže se nevím. You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Sleep well. Dobře. Tam běží. Ah, no to běží sama. Tak, ještě uvidíme, co se stane teď. Tak já si myslím, že když jsme se dobře vyspali, tak by se mohl ukončit tento díl. A doufám, že se vám video líbilo, pokud se líbilo, tak dejte určitě like, pokud nemáte odběr, tak určitě dejte i odběr a uvidíme se příště.